Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. V rámci hvězdoseriálu, což je pro mě osobně velký výlet do světa, který mě fascinuje, ale kterému moc nerozumím, je před námi teď už poslední závěrečný 10. díl, na který jsem si svátečně oblékl tričko z brněnské hvězdárny Teralóna. Řekl jsem si, když končíme, tak musím být na té planetě Zemi. A jsem velice rád, že s možností aktuálně komentovat, co se to dělo v nedávné době ve vesmíru a na planetě Zemi a v okolí a co bylo pozorovatelné, tak tedy je na druhém konci ředitel stroje na zázraky hvězdárny a planetária Brno Jiří Dušek. Jirko, zdravím tě, ahoj. Ahoj, pěkný podvečer. Chtěl bych tě poprosit o tři témata, kterých bych se rád nějakým způsobem dotkl. První věc, Armageddon, ve své době nejbéčkovatější béčkovatelý film s Brucem Willisem v hlavní roli, došel svého naplnění, hovořilo se o tom, že tedy lidé trefili asteroid, aby zjistili, jestli ho umí vychýlit ze své trajektorie, aby v případě nutnosti v budoucnosti lidé uměli zachránit planetu Zemi tím, že prostě vychýlí ten asteroid stranou. Tak první, prosím tě, co se vůbec dělo a kdybys to uvedl jako do reálných souvislostí? Tak jednak kromě Armagedonu byl ještě film Drtivý dopad, jo? Deep Impact, to byl taky dobrý film. Ten vlastně protipus k tomu příběhu, ano, ano. Ano, ano, ten byl trošku realističtější. No to, co se vlastně odehrálo před pár týdny, tak to byla skutečně taková první zkouška planetární obrany naší planety. Ale samozřejmě byla to taková zkouška, která proběhla v bezpečné vzdálenosti mnoha milionů kilometrů, no, mnoha desítek milionů kilometrů. A vlastně šlo jenom o to, vyzkoušet do planetky nebo do nějakého takového tělesa narazit a vychýlit ho z dráhy. Protože kdo si pamatuje na Armageddon, na Bruce Willise, tak tam samozřejmě tu vražednou kometu zničili výbuchem, což je nesmysl. Ono v podstatě mnohem jednodušší je, když zjistíme nějakou dostatečnou dobu před tím, než by na nás mohla spadnout, tak když to těleso objevíme, tak vlastně stačí do něho mírně žduchnout, aby v podstatě naši planetu minula ve vzdálenosti větší než zhruba 7 000 km od středu Země, takže v podstatě proletí kolem a všechno je zachráněno. No a vlastně takovýhle pokus právě proběhl, kdy sonda DART narazila do měsíčku, který se pohybuje, je to takové dvojtěleso Dimorphos a Didymos, tak se ta tělesa jmenují, a je to vlastně planetka, která má průměr zhruba 1 km a v ní ve vzdálenosti několika vlastně asi 1,5 km daleko obíhá menší měsíc, zhruba 100-metrový, a do něho ta sonda narazila. Při tom narazu byla teda zničena. A šlo o to, jakým způsobem při tom nárazu se změní dráha toho měsíce kolem té mateřské planetky. No a úspěchem už bylo jenom to, že se teda ta tělesa srazila, že vlastně jsme byli schopni navádět tu sondu tak, aby tam narazila. A dneska je zřejmé, že vlastně došlo k výrazné změně její dráhy. To znamená, že ten pokus byl úspěšný. A že vlastně ta perioda oběhu, původně se počítalo, že ten malinký měsíček, který obíhá kolem toho většího tělesa, že se jakoby perioda oběhu změní o několik minut, a teď jsem četl, že je to zhruba o půl hodiny, takže ta změna byla výrazná. To znamená, že vlastně tenhle způsob obrany, takový, řekněme, jako že Thorovo kladivo udeří, tak takový způsob obrany je možný planety Země. Mně právě se líbilo a přijde mi důležité, že jsi zmínil to, že úspěch je už vůbec to, že se podařilo trefit. To je, že prostě daleko od nás je cosi, kolem kterého obíhá cosi ještě menšího, a my tam umíme poslat sondu, která trefí to malé, co obíhá kolem toho většího, přesně takovým způsobem a v takovou chvíli, ve kterou my si to usmyslíme. Přesně tak. Tam je podstatné říci to, že vlastně do přiletu této sebevražedné sondy a žádná jiná kolem toho tělesa nikdy neproletěla. My jsme měli štěstí v tom, že se v minulosti přiblížila na vzdálenost asi 8 milionů kilometrů k Zemi a mohli jsme radarem ohmatat její povrch. Při té přiletosti vlastně byl objevený ten malý satelit, ale to byly takové nezřetelné snímky, velmi jakoby jednoduché, nebo byly to vlastně radarové obrázky. A nic jsme vlastně jiného o tom světě nevěděli. Takže ta sonda, ta sonda DART vlastně letěla do neznámého světa, viděla zhruba, kde to těleso se nachází v prostoru, ale to je všechno, co to bylo známo.
A ona měla vlastní navigační autonomní systém, který v podstatě navigoval tak, aby se srazila. A to všechno se samozřejmě s pomocí Země, ale odehrávalo na velmi velké vzdálenosti. To znamená, že ta sonda musela být autonomní a skutečně to zvládat sama. A vlastně zároveň s tím, jak vlastně přilétala, tak pořizovali nějaké snímky a to byly vlastně první snímky toho tělesa takové jako zblízka, že skutečně jsme ho jako viděli, jak vypadá. To je úžasné. Takže každopádně potvrzeno, kdyby se na planetu Zemi řítilo něco, tak jsme schopni to trefit, vychýlit a ono nás to mine. Ano. Jsme v bezpečí. Ano. Ono to ještě, tenhle příběh bude mít ještě pokračování, protože v podstatě v příštím roce, pokud mě paměť neklame, vystartuje další sonda, která se na toto těleso teďka poletí podívat a zdokumentuje, co se tam vlastně po tom nárazu všechno odehrálo, jaké množství materiálu bylo vyvrženo a podobně. Jo. Takže vlastně tenhle příběh bude mít ještě pokračování a my se na ten svět ještě jednou podíváme velmi podrobně. Mně to nedá. Já nevím, jestli to naši diváci vědí, nebo jestli jsme to zmínili snad v jednom z prvních dílů. Ty a já se známe úplně z dětství. Úplně jako malí kluci jsme si povídali o elektronice a o kosmu a podobně. A mně toto přijde jako v podstatě totální završení klukovské představy, že se prostě pošle něco velkého, co bouchne do nějakého kosmického tělesa, že to jsou vlastně jako absolutní kuličky. Ano. Je to tak, že vlastně to, co bylo kdysi sci-fi, tak dneska je realitou, že? A vlastně to ani nikoho moc nezrušuje, kromě nás dvou, zdá se. Hele, ale to máš naprostou pravdu. V mém okolí, že by o tom nějak jako lidi debatovali. Ne, jako v pohodě. Já teda musím říct, že my jsme vlastně dělali komentovaný přenos této události od nás ze Zvězdárny a Planetária. Bylo to vlastně z pondělí na úterý v noci. K té srážce došlo kolem 1 hodiny v noci, hodinu po půlnoci. A na našem YouTube kanálu v ten okamžik to sledovalo 1500 lidí, jo. Tak jsem si říkal, že to ještě není tak špatné, když kvůli nám je 1500 lidí vzhůru a dívá se na ten jako komentovaný přenosek. No a gratuluji tady k úspěšnému přenosu. Druhé téma, na které jsem se chtěl zeptat. Tuším, 25. října bylo částečné zatmění slunce a bylo docela viditelné. Aspoň teda v Praze vyšlo počasí. Co bys k této události prosím řekl a případně kdybys pozval na nějaký blízký zatmění, ať už měsíce nebo slunce, mně přijde, že to tak jako docela často vyjde, že se něco děje. To, co jsme měli možnost pozorovat, to bylo takzvané částečné zatmění slunce, což je poměrně jako raritní jev, nenastává tak často, ale z hlediska vědeckého žádný velký význam nemá, protože na rozdíl od těch úplných zatmění, tak vlastně temný měsíční kotouč zakrývá jenom část slunečního disku a je to hezká podívaná, ale to je tak asi všechno. A já tomu taky někdy říkám jako zážitková astronomie. Stejně jako jak je zážitková gastronomie, tak tohle je zážitková astronomie. Je prostě krásné to zažít, ale to je tak všechno, kromě toho dobrého pocitu, co si z toho člověk odnese. A jak říkám, je to docela raritní věc, protože další částečné zatmění slunce bude přímo z České republiky pozorovatelné až v roce 2025 a pak až v roce 2026, ale to v roce 2026 bude velmi zajímavé, protože z části Portugalska a Španělska bude úplné. To znamená, že to bude úkaz, kam se dá vlastně dostat i autem. Člověk tam dojde autem do toho Španělska nebo Portugalska a uvidí úplné zatmění. A to už je teda velmi, zaprvé je to úžasný úkaz, vizuálně něco nepředstavitelného. A navíc je to ta i pro vědce zajímavá věc jako na pozorování. To ti musím říct jenom takovou zajímavost. Když jsem byl loni v Antarktidě na přelomu let 21-22, tak o pár dnů jsem minul zatmění, které právě z Antarktidy bylo pozorovatelné a viděl jsem fotky a ty teda vypadaly naprosto fenomenálně. Že jako jsem si říkal, nakolik jsem měl štěstí a hromada věcí se vyplnila, tak kdybych jako na to žehral, tak to už bych byl teda nepokorný ke svému osudu. Ale opravdu potkal jsem řadu lidí, kteří si to fotili a ono zažít to velké zatmění právě v tom kraji toho sněhu a ledu, tady v tom bílém, tak to je úžasná věc. Předpokládám, že jsi o tom věděl, že fotografie si sledoval a že tyhle ty úkazy, byť to je toliko zážitková věc, tak tě asi nemíjejí. Jo, jako nemíjí mě to, já jsem vlastně viděl úplně zatmění dvakrát v životě na vlastní oči. V roce 2001 jsem byl v Angole, jsem ho pozoroval a potom po druhé to bylo, tuším, v roce 2006 a to jsem byl na egyptsko-libijské hranici. Takže jsem to zažil dvakrát a všem to doporučuju, protože je to skutečně jev, který se těžko dá slovy popsat. Už jenom ten adrenalin, jako jestli to počasí vyjde nebo nevyjde, je dost jako hraje velkou roli.
No a potom vlastně celý ten úkaz trvá na nejvýš několik minut. Nejdelší zatmění trvá asi 7 minut. Většinou jsou ta zatmění ale kratší. Nebo to, myslím, ta úplná fáze, kdy ten temný měsíční kotouč už zakryje celé to slunce. A najednou vlastně člověk na té obloze vidí tu sluneční atmosféru, rozzáří se nejjasnější hvězdy. Ale co je zajímavé, tak vlastně u obzoru tam je vlastně den, tam, protože tam to slunce ještě svítí, takže vlastně nad tím člověkem je tmavá obloha s hvězdama, ale u obzoru prostě jako je bílý den. Takže to vypadá tak jako naprosto surrealisticky. I ty barvy všechny vypadají zvláštně, příroda se chová zvláštně a samozřejmě lidi se chovají zvláštně. Začnou jančit a podobně. Takže skutečně to všem doporučuju to zahlednout, alespoň za život. Je to, podle mě je to ten nejkrásnější přírodní úkaz na planetě Zemi. 2026 Španělsko-Portugalsko si říkal. Ano. Ano, a pokud člověk se počkat na Českou republiku, tak pokud vlastně vůbec bude Česká republika existovat tou dobou, tak to bude v roce 2135. Tak to asi na to spolehat nebudu. Zkusím Španělsko-Portugalsko. Je to jako sázka, jako téměř na jistotu. A nějaké zatmění měsíce? Nějaká zase zážitková záležitost? Rýsuje se? Zatmění z měsíce jsou poměrně častá, ale v tomto roce žádný takový úkaz nenastane. Myslím, že v příštím roce bude vidět to zatmění měsíce, ale to je skutečně taky, jenom měsíc zmizí do zemského stínu a má většinou nějaké takové temně červené zabarvení a za hodinu zhruba vyleze ven. Jako je to hezká věc, ale jako by s tím zatměním slunce se to nedá srovnávat. Jasná věc. Pojďme dál. Věčný evergreen minimálně v naší republice, změna času. Oje. Co to tedy je, když se teď změnil čas? Na jaký že to čas jsme přešli? No my jsme se vlastně vrátili částečně takzvanému přírodnímu času, to znamená ke středoevropskému času. Někdy se říká k zimnímu, ale tak to není. Prostě my bychom měli mít správně pořád na hodinkách tento čas, který máme aktuálně, protože to je čas, kdy vlastně v poledne ve 12 hodin je slunce nejvýš nad obzorem. Ale z různých důvodů, dneska už podle mě anachronických důvodů, používáme v létě ten letní čas, kdy si k tomu času. Středoevropskému přičítáme jednu hodinu. No a to jsme se teďka zbavili, takže teďka máme ten středoevropský čas a samozřejmě ta diskuze, jako jestli střídat, nestřídat a když nebudeme střídat, tak co budeme mít na hodinkách, ta se táhne už leta, vzbuzuje velké emoce, velmi velké emoce. Dokonce řekl bych, že v takovém tom astronomickém nebo vůbec prostředí spojeným s astronomií to asi nejvíc emoční záležitost, co člověk to jiný názor. Prostě odborníci mají jasno. Pro odborníky je prostě středoevropský čas ten správný a jediný správný. Jde o to, že vlastně Evropská unie už před několika lety rozhodla, že se střídání času zruší. A jednotlivé evropské státy by si měly vybrat, jestli budou mít trvalé ten středoevropský čas anebo trvalé letní čas. A bohužel svědčí to i o trošku o té jakoby neakceschopnosti Evropské unie v tom, že netlačí na to finální rozhodnutí, takže se podá střídat dál, protože už se rozhodlo, že se střídat nebude. No a pokud teda nedojde k nějakému jako revokaci toho rozhodnutí, tak v podstatě buď budeme mít na hodinkách trvalé ten středoevropský čas, anebo trvalé letní čas. A letní čas je šílená věc, protože kdybychom ho měli trvalé, tak vlastně v prosinci by slunce vycházelo u nás v České republice až kolem 8 hodiny jako ráno. Jo. To znamená, že bychom vlastně chodili za tmy do práce a děti by se ještě zašera učili. A pokud bychom chtěli zachovat ten princip, že v rámci Evropy ten čas je všude stejný na hodinkách, tak v takovém Španělsku by slunce vycházelo až kolem 10. hodiny. Úplně v klidu, jo. Takže děti by se dopoledne tam učili jako potmě. No a všechny výzkumy odborné ukazují, že pro nastartování lidského organismu je potřeba ráno přirozené sluneční světlo. To znamená, že kdybychom si takhle ukrátili ten den ráno, že bychom vlastně stávali a učili se a pracovali za tmy, tak by to bylo zdraví škodlivé. Z tvé reakce jasně usuzují, že ty jsi tady jednoznačně zastáncem toho astronomického času a nějaké posouvání na letní čas považuješ za nesmysl. No, jako pořadí, jak by to mělo být, tak samozřejmě trvalé středoevropský čas, pokud ne, tak střídejme a nejhorší varianta je trvalé letní čas. To je prostě podle mě skutečně jako zločin.
Na druhou stranu astronomu to je jedno, protože astronomé používají světový čas, který se staví ke Greenwichi. Jo. Takže jako z pohledu astronomy je to úplně jedno. A z pohledu jakoby člověka občana, jako v podstatě to by to mělo být takhle. Jo. Lepší je střídat, než teda jako mít trvalý letní čas. Výborně, děkuji. Patřičně vyhraněná reakce zazněla, aby mohla udělat zadělávku na diskuze a debaty, které jsou nekonečné a jen houšť, jen s nimi sem. A vlastně tím jsem ta tři témata, kterých jsem se chtěl dotknout, vyčerpal, takže naopak dám prostor tobě. Blíží se Vánoce, blíží se konec roku. Je nějaké téma, které ty vnímáš jako zásadní, dané teď touto dobou? Tak není to zásadní téma, ale je to většině se opakující téma, to, že dostávám dotazy, kde Ježíšek schání a jaké dalekohledy. Protože samozřejmě astronomický dalekohled je hezký dárek pod stromeček, ale kde ho koupit a jaký. A já říkám, že to je vlastně docela jednoduché. Asi neudělám žádnou velkou reklamu, já říkám takovým dalekohledům, které doporučuji pod stromeček, tak tím dalekohledům říkám Lidlskopy. Ne proto, že by to vyráběl nebo prodával výhradně Lidl, ale v podstatě dalekohled, který můžete koupit jako v normálních obchodech, jako je Tesco, Lidl, Kaufland a podobně, takové ty za 2 až 4 tisíce korun, jsou vlastně docela dobré k pozorování hvězdné oblohy. Ten dalekohled jako takový, pokud je to pro začátečníka, tak by měl mít několik základních vlastností. Ta první je průměr objektivu, takové ty čočky vpředu, tak ten průměr objektivu by měl být kolem 7 cm, 70 mm. Jo? Druhá podstatná věc, že by měl být na nějakém dobrém stativu, aby se neklepal, ale chce se přenášel. A třetí věc je, že by měl mít nějaká rozumná zvětšení. A rozumná zvětšení jsou taková, vlastně spíš menší. To, co se píše na krabicích, že nějaký dalekohled zvětšuje až pětinásobně a to podobně, tak to jsou nesmysly, které vlastně jako neodpovídají realitě. Protože vlastně díky neklidu zemské atmosféry lze používat zvětšení u dalekohledu z pravidla maximálně tak veliká, jako je dvojnásobek průměru objektivu v milimetrech. To znamená, že když ten objektiv má průměr 7 cm neboli 70 mm, tak zvětšení maximální užitečně je 140x. Větší zvětšení nemají smysl. Jo? No a to je vlastně všechno. A takový dalekohled lze koupit skutečně za 2, 3, na nejvýš 4 tisíce korun. Není to teda žádná velká jako částka. A člověk si vlastně na tom otestuje, jestli to dítě nebo ten obdarovaný jako má vlastně zájem o tu astronomii. A když bude mít, tak pak samozřejmě může si kupovat jako dražší přístroje a to už jsou potom ceny desítky tisíc, stovky tisíc, miliony korun. Ale podstatné je, že i s takovýmhle jednoduchým dalekohledem, který při nejhorším bude ozdoba dětského pokoje nebo obýváku, no, tak i s takým dalekohledem lze vidět třeba krátery na měsíci, Saturnovy prstence, Jupiterovy čtyři nejnápadnější měsíce. Dokonce většina těch dalekohledů se podává s takým speciálním filtrem na pozorování slunečních skvrn. Takže ty nejnápadnější a nejhezčí věci člověk uvidí skutečně s dalekohledem za pár korun. Nemá smysl kupovat nic složitějšího a dražšího. Přiznám se, že jsem čekal, že řekneš něco jako ano, teď vychází Venuše a je krásně viditelná, nebo něco takového, ale ryzí pragmatismus nás přitáhl zpátky k zemi, tak já abych zůstal, ne, chceš něco říct, prosím? Ještě bych jenom tak řekl, tak abychom nezůstali jenom na zemi, tak ještě zmíním, že 8. prosince, vlastně za měsíc, bude vidět takový krásný nebeský úkaz, měsíc zakryje planetu Mars při pohledu ze Země. Už jako večer, jako, no, to bude nad ránem, 6 hodin ráno, takže už večer předtím bude vidět měsíc, který bude skoro v půlponku a vedle něho bude svítit planeta Mars a ten měsíc, jak se pohybuje po obloze, tak se k němu bude přibližovat a před 6 hodinou ráno ho zakryje. Bude to zákryt vlastně planety měsícem. Takže když bude pěkné počasí, tak se k ní podívejte. Tak krásné, já ti mnohokrát děkuji a jen zvědavost mi nedá, abych se tě nezeptal, co to je, prosím tě, na té fotografii za tvými zády? Počkej, já se musím podívat, protože to není mojí kancelář, kde sedím, to je kancelář moje kolegyně. To je jedna z mlhovin, je to krásný snímek z Hubbleova kosmickou dalekohledu, je to vlastně takzvaná planetární mlhovina, to znamená objekt, který vytvořila hvězda, a vlastně zanikající hvězda, která odhodila tu svou obálku a to se teďka rozpíná kolem ní. To je úžasné. Já ti mnohokrát děkuji. Pro mě všech těch 10 dílů tohoto seriálu bylo opravdu dobrodružných a nádherných. Pro mě a věřím, také.
že třeba za rok bychom mohli zase takhle přes to léto k prázdninám, podobně jako v letošním roce, udělat několik námětů, co pozorovat a kde, protože se mi líbí, že to má i ten ryze praktický rozměr, ale i takový ten velký existenciální a tam těch úvah může být ještě veliká spousta. Já si taky myslím, že bychom něco takového mohli spáchat a možná i dříve, možná začátkem ledna, že bychom se mohli popovídat o tom, co nás v tom roce čeká za zajímavého na obloze. My vždycky začátkem ledna vydáváme takový přehled tady na Hvězdárně, takže bychom se o tom mohli popovídat. Co měsíc to určitě bude nějaká hezká událost. Výborně, výborně, tak já to beru, že jsme domluveni a přeji ti tím pádem krásný zbytek roku. Tak je tak, měj se pěkně a moc děkuji. Ahoj, ahoj, ahoj. Díky moc za seriál. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.